určitě všichni víte, kterých her není na trhu nikdy dost, kromě těch, kde mordujete nácky, samozřejmě. Přesně tak, zombie her. Nestačí totiž, že máme svoje vlastní zombie hry na PlayStation, Xbox a PC, oni ještě s radostí naportujou Wii U hru na kompy. Jediný jejich štěstí je, že si žádnej skurvený zombácký shitfest prostě nemůžu nechat ujít. Každopádně vás tady zdravím u první části naší nový Let's Play série na hru Zombie. Na Wii U se to jmenovalo Zombie U a nebylo to vůbec špatně hodnocený, což ovšem nemění nic na tom, že jsem z toho ještě nehrál ani píču a po grafické stránce to má svoje omezení. Nicméně to i tak může být dost skvělá záležitost a jenom jeden způsob, jak to zjistit. A vzhledem k tomu, že už jsem tady promrdal dost času přípravama na tuhle sérii, protože jsem ještě scháněl nějaký ten kokain, tak si rovnou dáme normal mode, protože v normálním módu, když vlastně váš charakter, když váš přeživší umře, tak se potom respawnete za někoho jinýho, ale pokračujete dál ve hře. Kdežto, když byste si dali pravej survival mod, tak jakmile vám ten jeden přeživší chcípne, tak končí celá hra. A tady v normal modu ještě máme samozřejmě na výběr chicken, což je pro kundy, který absolutně neumějí přežít a nevědějí, jak správně mlátit ty zasraný krytáko žrouty, no a pak je tady můj standardní survival as it should be. The alchemy of wealth from air will bring a second blight upon mankind. This fog of death will cloak the land, and those men who are not prepared will succumb to its foul clutches. For God shows no mercy on those who heed not his words. Thus will the end come, and the world, made unworthy in his eyes, will be purified by black angels, so that he may begin anew. Yes, you. I've got eyes on you. Follow my voice. In the tube. Don't just stand there gulping. Hurry. O, člověk prostě musí milovat ty hry, které vás jen tak mrsknou přímo po cutscéně do všeho toho dění, speciálně neozbrojený a s hromadou zasraných květákož routů přímo za váma. Dobře, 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 dobře. No, tohle to zní jako bezpečná cesta. No, parádička. Tak jo, je čas se trošku rozkoukat, vysvětlit, o co tady kurva půjde a samozřejmě... to krapet rozjet. Tak paráda, máme svítilnu, protože samozřejmě s tou nemůžeme umlátit žádnýho zasranýho... parchanta, leda, že bychom se opravdu snažili, ale...
Nicméně to vypadá, že tady teda začínáme a čím je vlastně tady ta hra zvláštní a proč jsem se rozhodl jí hrát? No tak za prvý teďko nic moc novýho nevychází až do 1. září, kdy vyjde Metal Gear Solid 5 a šílený Max, ale tahle hra vlastně, můžete ji sehnat za 20 Eček na Steamu, těžko vám teďko řeknu, jestli se to vyplatí nebo ne. Nicméně byla na Wii U jako docela hodně dobře hodnocená a Ubisoft se ji rozhodl naportovat na konzole na PCčko. A do píči. A to mě poser. Tak co, jste rychlí, nejste rychlí? Vypadá to, že ne moc, ale kurva! Jo, do píče! Ježišmarja, těch tady je. Jo, to byla intro sekvence, samozřejmě. Nádherný, miluju to. Ne, dělám si prdel, ještě jsem nikomu ani nerozkvrdnul hlavu, takže... Zatím je to 0 z 10, ale uvidíme, kam se dostaneme. Dobře, hned se k tomu dostanu. Nicméně, jenom abych teda vysvětlil, o co tady jde, protože ta hra samotná to vysvětluje. Samozřejmě není přeložená ani titulky, takže máte smůlu, angličtina tady prostě bude královat. Já se pokusím přeložit, když by říkali něco zajímavého, nebo samozřejmě co se děje a kam zrovna jdu a jak to funguje. Nicméně, zajímavá je ještě tím, že se odehrává v Londýně, takže tady to bude ten nádherný britský akcent, tady to bude takový to Pass me the bloody sugar, my team matey. A v podstatě, jak jste slyšeli na začátku, tak tam bylo nějaký samozřejmě zase proroctví z Bible, že přijde druhá velká nákaza, černý andělé, tady samozřejmě spustošejí tuto zemi a blablabla. Takže prakticky zombie apokalypsa a my prožíváme přímo ve středu Londýna, takže bychom tady měli navštívit nějaký ty samozřejmě historicky a známý lokality. A během toho je to víc jako survival style hororovka, to znamená, že byste tady měli mít málo nábojů, žádnou regeneraci životu, budete si muset všechno sbírat, vytvářet, saveovat se dá jenom tady, když se vychrápete ve svém úkrytu, budete chodit na výpravy, abyste získali nějaký to lúťando a prostě se budete zlepšovat, protože ty skurvisiny budou taky čím dál horší. Nicméně chlápek, který nám tady pomáhá, nebo nám bude pomáhat, se jmenuje Prepper, protože je vždycky kurva připraven a má opravdu hezký, zní skoro jak kapitán Price z Call of Duty, takže to je aspoň něco, co se mi líbí. A uvidíme, doufám, že mi tady pan Prepper někde najde nějakou bouchačku a já se s tím budu moc pohrát. Built that myself. I call it the Prepper Pad. It's a smart map with radar and a connection back to me, so I can watch over you. And you'll need it. Mm-hmm. Better sort the lights out. There's a generator in the toilet. See the green light on your smart map? Jinak ta hra samotná je samozřejmě hodně tmavá a grafika není, jak jsem říkal, na špičkový úrovni, protože je to port z Wii U, čili jsou tedy určitý limity, jak co se týče hratelnosti, ovladatelnosti, nastavení a celkově. Ale řekl bych, vypadá to líp, než jsem čekal, čekal jsem to o dost horší, takže tohle je v pohodě a pak tam budou i nějaký lokace, kde to je docela pěkný, nebo by aspoň minimálně mělo být. Nicméně jsme získali tadyhle to, on si to pojmenoval hezky po sobě Prepper Pad, což je takováhle smart mapka, která vám samozřejmě ukazuje, kam máte jít a pak můžete vysílat i takovýhle signál, vidíte ten nádherný kroužek, který vlastně vám vždycky ukáže, jestli v tom dosahu toho radaru nejsou nějaký skurvisiny, tady jsme v bezpečí. A pak ještě k tomu dostanete tenhle ten scanner, který můžete na C-čku vytáhnout a s tím skenujete skrze zdi a vlastně můžete si naskenovat, kde máte ten svůj objektiv a můžete skenovat i mrtvoly a skříně a ono vám to řekne, jestli tam je loot nebo není loot, nebo jestli tam je nějaká šance ho získat a takovýhle věci. Do piče. Bude to takhle blikat pořád, nebo aspoň tady na hajzlíkách budu mít... výborně, skvělý. Takže máme aspoň tady slušný světlo. No, to je lepší. Já jsem vytáhnul asi na 70% ten jas z té hry, takže bychom měli vidět i po tom, co to YouTube posere, svojí kompresí a takhle. Bug out bag, see?
You need it and what's inside. Mhm. No, tohle je poslední přeživší, za kterýho bychom pravděpodobně hráli, kdybychom se vrátili zpátky do minulosti v alternativní realitě a ten šel pryč bez preprova padu, bez jeho smart mapky a dopadnul samozřejmě jako chodící večeře, na který si opravdu pošmátli. Tak, teď můžeme tady hodit to téčko a uvidíme, jestli nám to tady najde to, co potřebujeme. A, tamhle ho máme! Tady máme něco červeného, což znamená, že tady bude ten skurvený hnusák, kdyby... Samozřejmě, kriketovka. Oj, oj, oj! Cože bych nechtěl? Rozkvrtnout někomu hlavu? Ale samozřejmě! Počkej, což! Ty zmrde, jeden odolná! Samozřejmě, že budu... O, munice, paráda. Tak, moment, já si vezmu tady svýho Boba. Bob je opravdovej miláček, protože to je váš batůžek do všech, do téhle vší nepohody. Je to takový kamarád do deště, kam si nejenom nacpete všechny svoje. Má samozřejmě omezenou kapacitu, protože je to pořádná survival hra, ale máme tady už připravenou pistoli, dalších 14 nábojů, nějaký ten medium medipack, který vás samozřejmě vyléčí a takhle. Co tu máme dále? Tady je gear a tam se dávají vlastně... No jo, kurva furt, já se tady snažím něco vysvětlit, držu prepre. Tady sem se vám dávají nástroje, tady byste měli najít třeba kladívko, nebo já nevím, co dalšího by tady mohlo být, co by nám mohlo pomoct. Tady máme ten jeho preprepet, takže si tady pak najdeme třeba nějaký noční vidění, nebo něco takového, nemám tušení. Samozřejmě mise, tady máte vždycky napsaný, kdo přesně jste, a tady je vaše skóre, a jak dlouho už jsme přežili, to je moc hezký. Takže momentálně, samozřejmě jsme britský občan, narozen v Londýně, nebo nevím, jestli narozen v Londýně, ale vypadá to, že asi jo. A jsme travel agent! No jo, kurva, já jsem na zájezdy opravdovej majster. Tady jsou vaše skilly, který se vám zvyšují, musíte zabít s těma... Ty pičo, tady budou i kuše! Brokovnice! Výborně. Tak, mapka, notebook, kam nemám tušení, co se bude psát. Survivor Guide, tady máte prostě všechno, kdybyste byli, já to nebudu potřebovat, takže tam máte vždycky napsaný to, co vám ten Prepper už řekl, takže já tady ještě jenom zkontroluji, jestli jsme tady, tady zatím ale dveřma je loot, ale jsou zacpaný tady prknama a my nemáme kladívku na to, aby jsme vytáhli ty hřebíky, kurva fix, no nic. Víc jak 20 hodin vzhůru a moje rozhodování jde do sraček, takže samozřejmě se musím vždycky pravidelně vyspat. Moment, já jsem se chtěla letnat. People think CCTV cameras are secure, hardwired to police HQ, but they're wrong. I was a Royal Signals boy in the army. I can teach you a thing or two about secure comms. Paráda. Což znamená, že teda nejdeme spát. Those cameras won't fix themselves, and you need to do a little shopping. No kurva, no dobře, tak jo. Takže jdeme nakupovat, tady vlastně nám vysvětloval to, že tady jsou všude okolo kamery, které nám můžou pomoct podle toho, že nám můžou třeba najít, no já si tady musím dát pistolku, že nám můžou samozřejmě pomoct najít nějaký ty zásoby, které potřebujeme, zjistit, jestli jsou zombíci před náma a takovýhle samozřejmě běžné věci. A není potřeba, já už tady jsem připraven. Tak jo, máme bouchačku, vypadá to na nějakou neúplně novinku, ale myslím, že by nám to mohlo stačit na to, co tady budeme dělat, tak já si to tady takhle, a kurva, moment, tyhle by mohly být naživu, já nevím, jestli to bude vstáváček, anebo jestli to bude nevstáváček, ne, dobrý, tady vlastně už je tuto větu, hej, jakože doopravdy, podíváme se na to. Jinak máte samozřejmě omezenou baterku, co se týče tady z té svítilny, ale doplňuje se vám, není to tak, že musíte hledat další baterky a spát to do ní. Semhle ještě nechceme? Tak jo, jak jsme na tom vlastně s municí? Bobe, řekni mi to, Bobe. 13 máme rovnou, jo, takže je to na 13 nábojů, OK.
Není na tom tlumič samozřejmě, dá se to pak vylepšovat dokonce i ty jednotlivý zbraně, takže to je cool, že předpokládám, že jich tady nebude zase tolik, ale aspoň si je budete moct i vylepšit a celkově prostě budete mít větší radost. To mě poser, turetka, ale někdo přijde o palicu. V pořádku, já jsem v pohodě a je tady rozstřílim tady turetou, to byl druhý headshot. Tady ještě jeden skurvisin. Ten už byl asi mrtvej, mu tam jenom... O, moment, moment, do piči, tady ještě bude někdo. Ne? Ty teda jako umírají v docela zajímavých pozicích, kdo pak má do piči vědět. Ha, dva náboje. To je super. Tak, já nevím, já doufám, že jedna kulka do hlavy je zabije, ty standardní zombíky, nejsem si jistý. Já když jsem tu hru testoval kvůli hlasitosti a takhle, tak jsem si to dal na tu chicken obtížnost a tam jo, tam je to odkrouhlo. Ale tady na tuhle tu obtížnost dost možná to bude trošku větší problém, já to... Kurva, kam máme jít nahoru, jasně, my potřebujeme... Budeme potřebovat vstupní kartu. Vstupní kartu k těm dveřím, počkej, k těmhle s tím, že jo. Ne, dobře, jo, ta karta je tady a ty dveře jsou tam, jo, jo, dobře. Je tu někdo? Dobrý den, mladý muži, nádherná kšiltovka, vy jste skejťák. Tak moment, já vám to tady otevřu, protože jsem hodnej. Už můžeš? No to je kus debila. Jo, aha, teď ho to přestalo zajímat. Já mu uvolním cestu a on leze v oknem. Tyhle ty zombíci jsou vážně stupidní. Pojď, pojď. Do prdele, ono to nefunguje. Tak na dvě rány do hlavy, no to bude zajímavý. Ty vole, to je hnedka dvojnásobek munice, kolik musím vyložit na tadyhle ty skurvisiny. To není dobrý. No tak hej, chtěl jsem pravej survival, takže dostanu pravej survival. Piče, moment, tyhle budou otevřený, že? No samozřejmě. Tak. Tady to můžeme oskenit takhle, abyste věděli, jestli před sebou už něco máte nebo nemáte. Tady ve skříni, to vypadá, že tam nic nebude. Když ji otevřeme, tak tam taky nic není, takže tomu asi můžeme docela tomu skeneru věřit. Ale občas se možná splete, nejsem si jistý. Parádička, tady je to, co potřebujeme. Jo, třeba tadyhle ta karta se dala do toho slotu pro ty nástroje místo... Co to kurva? Jo, jasně, prkna. Ty si můžete taky nacpat, protože prkna jsou superový nástroj na to, abyste zatloukli něco a... To je asi všechno, na co jsou super. Každopádně, pokud teda nechcete založit prkínkovou kapelu, protože to by bylo samozřejmě velice originální. No vážně. Vy jste věděli, že to všechno přijde, hoši, vy jste to měli všechno vyzkoumaný, ale stejně jste nestihli nikoho varovat, to je pech. Dalších 5 nábojů, to se hodí. Tyjo, ale kurva, takhle když jakoby... Wow, to není hezký pohled. Ale dobrý, aspoň jsou mrtví. Když by se každý zombík oběsil sám, no tak za prvý tady bude docela nuda, ale za druhý aspoň... Moment, já bych jí mohl... Vteřinku, já ji zkusím sklepnout. Protože by mohla u sebe něco mít. Ty krávo, počkej, dortík? Skvělý, dortík bereme na oslavku a samozřejmě na nějaký to doplnění životu. To je velice příhodný. Tak, nefunguje to tady kvůli tomu, že se to mělo původně vlastně hrát na tom Wii U, nebo se to hraje na Wii U. Tak tady nefunguje to, že mezerníkem skáčete a můžete přeskakovat rovnou nebo skákat dolů. Tady vlastně vždycky, když chcete něco přelíst nebo otevřít nebo takhle, jak to je na Ečku. Což jakoby ten pohyb dělá trošku takový kostrbatější. Ale není to žádná tragédie, zlá. Zvyknete si na to. Víceméně. Teda aspoň doufám. Je pak možný, že až mě bude honit několik zombáků, tak mě to bude pěkně srát. To můžeme přeskočit. To jsou jenom mapy, které tam hezky ukazují se. A... John Dee predicted the plague and the great fire of London that stopped it. And he saw plague victims in his own lifetime. Even tried to find a cure. The panacea. But it's a myth. You can see as well as anyone. There's no cure for this. Mhm. Velký londýnský požár a má tady být i nějaký lék, akorát že tady náš zachránce si myslí, že... Dobře. I'll get that for you.
No paráda, takže ty jsi mě tady zamknul, ale to, že jsou vevnitř zombíci, no tak to mi moc na ob... Ježišmarja kurva, to mi moc na ochraně nepřidává. A dobrý den. Ne, nebudu plejtvat munici, když je tady takhle za stěnou. Zamříží minimálně, pravděpodobně nic moc nevydrží, ale... O, pěkný. Brick Lane Markets. Takže jsme venku. Samozřejmě, takže my tady hledáme momentálně takový ty boxy, který, na který jsou ty kamery napojený, ty pak on, já je můžu hacknout pomocí toho skeneru a... Ale, hej, to vypadá, že tu bude víc věcí, to je dobře, to je dobře. Jinak vlastně, já jsem původně... No, do piči. Já jsem původně zvažoval, že tu hru za... Ježišmarja, těch tam je, kurva, fix, tak tam nejdu. Já jsem původně zvažoval, že tu hru budu hrát na tu chicken obtížnost, protože když ji budu hrát takhle na tadyhle tu těžší obtížnost, tak si budu muset trávit víc času staráním se o to, abych vlastně, abych přežil, což znamená, že budu muset skenovat všechno, budu muset brát všechno, prohledávat každou popelnici a mrtvolu opravdu důkladně, abych našel co nejvíc munice, protože ji tady není na zbyt a budu potřebovat vždycky dvě kulky na headshot, což prostě je to víc a nevím, jestli té munice na to bude dost. A kriketovka potom už není úplně dobrý řešení. Sodovka tady koukám všude, to je skvělý, ta vám vyléčí asi tak 10% života, takže 10 z 10 volba. A výborně, cestovní kufry, ve kterých je úplná piča, to je fážně skvělý, kurva, turisti se připravili. No dobře, takže uvidíme, jak nám to půjde, Já nepředpokládám, že by to bylo takový, že bych to nezvládnul tu hru, to ne, ale spíš jde o to, že to prostě bude třeba trvat díl, když to tady budu muset skenovat a hledat ty sračky, protože... Že jako kdybych to hrál na tu chicken obtížnost, tak se můžu rychleji vydat ku předu. Ale drž hubu, já to vidím. Tak, ten máme. Excellent. Your smart map's been updated. Without a good map, you're a goner out there. A jo, jasně, samozřejmě. My jsme teďko volně, jak nám hacknul, nebo jak jsme připojili tady ten junction box s těma city control kamerama, tak se nám tady odhalila vpravo ta minimapka, protože předtím jsme byli bez ní. Což neznamená, že co to vlastně neznamená, že nemůžete používat tadyhle ten scanner, abyste zjistili, co je před váma, ale jdete na slepo, co se týče těch uliček. Jo, výborně, čili jsme tady našli nějaký světlice. Světlice jsou ideální pro to, abyste tadyhle ty mamrdy přilákali za nima, samozřejmě, ale rozhodně je to nezabije. Na to bychom potřebovali něco ve stylu pipe bomby z Left 4 Dead, která je zároveň přiláká, zároveň je pak rozkydne na sračku, další fléra. Tamhle už to vypadá, že je náš cíl, nebo minimálně přechod do další lokace. Já tady z toho zmrda budu muset stejně odstřelit. Ty vole, počkej, já teď polezu dolů z toho žebříku. A on bude přímo za mnou. O, do piče. O, do piče. Špeku. Drž se vzadu. Šmarady, ti chybí kus hlavy, jak můžeš ještě chodit. Skurvený zombíci, doufám, že aspoň... A, výborně, 5 munice. No, tak to se vyplatilo zabít. Za dvě kulky jsem jich dostal 5. Kulková výměna roku. Tak, tady ještě něco jsem nechal. To je prázdný. Tvé další zasraný cestovní kufr, ve kterým je hovno. No, to je skvělý. Ale koukám, že už mám jenom jeden prázdný slot. To už jsem si to takhle stihl zamrdat. Šmarja, ty vole, v tom Bobovi opravdu panuje asi takový úklid jako u mě doma, já si musím podívat. No jasně, ono to všechno zabírá, ta sodovka vyjebana. Já ty prkna hodím teďko pryč, ty vlastně tady takhle mrdnu, protože ty teďko nepotřebuju, ještě nemám ani kladivo a potřebuju pak rychle sebrat nějaký další věci, že jo. Občas když se stáhneme. Jo, tady když najdete, odemknete si tady zkratku. Good work, soldier. Tak a teď když ji vlastně takhle vezmeme, tak můžeme se rychle vlastně fast travel hodit zpátky do safe houseu, kde si tu hru uložíme a podobně. Takže to je cool, že nemusíte běžet celou tu cestu zpátky, ale že tady jsou do piče. A kurva, já jsem to věděl. Got it. Triangulating. It's inside the supermarket. Be careful. Je to teda v tom supermarketu to, co hledáme. Počkej, co vlastně hledáme? Hledáme ty kamery, nebo? Jo, asi ty kamery. Plus nějaký zásoby, samozřejmě. Ah, výborně.
Moment, vždycky kontrolujte záda, všechny strany. Líbí se mi, jak když něco vybíráte, tak se ta kamera hodí do třetí osoby. Něco jako v těch starých Resident Evilech, abyste věděli, jestli třeba se za váma neplíží nějaký ten skurvený úchylák. Aby vám tam samozřejmě udělal nějakou neplechu. Tak, co to tady je? Ježiš, takových flérů zase. To je na odlákání těch dementů, ale já tady mám lepší nápad. Já tady mám lepší nápad, vteřinku, a vytáhnu Boba, hodím si tady fléru na trojku. A já ji hodím semhle. Dobrý, to byl hot jak svině, vteřinku. Tak, pojďte k tadyhle z tomu barelu, jestli můžete hoši, to bych ocenil. Hodný kluci, tak, a funguje to klasicky na výbuch. Takový hříbeček. Hodláte uhořet, nebo... Paráda, výborně, takže oheň je dokáže zabít, no tak to je nečekaná změna. Paráda, paráda, paráda. No, to jsme tady vyklidili konkurenci, nevím jestli všechnu. Vypadá to, že jo, je tady nějak podezřele čisto. Tomu jako moc teda nevěřím. Energy drink, výborně. Jo, ozdravnej energy drink, to jsou věci. Tak, já to tady naskenuju, tyhle kretény, ty u sebe mají itemy, tady to je zavřený, tamhle něco není. Tady ještě asi možná nějaký dveře dál. Že by. What the fuck? Aha, ne, tohle to nejde. To je zablokovaný ještě, jakože fuck fest zablokovaný. Tady jsou dřívka, na který pěkně seru. Co máme tady dle? Náboje! Cool, ty se nám ještě vejdou na stack. Já myslím, že ty náboje se stakujou na 20. Myslím, že jakmile máte 20, tak si musíte udělat jakoby další hromádku. Takže, a to je docela dost, to je, když opravdu trefíte headshoty, tak to je 10 normálních zombíků, čili pokud nepřilákáte nějaký posraný hejno, tak je to docela v pohodě, moment. Tady samozřejmě kontejner, tyhle těch flérů je tady jak sraček, kurva. Jsi jako myslel, že tady budu dělat party jak na 4. července, všechno tady rozpálím. Ještě jenom pro jistotu. To v těch kontejnerech vážně je úplná piča, ty jsou tak na hovno, tady už by měl být vstup. It was rigged to the alarm. Get inside before every blighter from miles around comes running. O, do prdele. A výborně. Ježiš, slečno, vy jste ty vole hodnější, než bych si vůbec zasloužil. Ona mi tady teďka prakticky otevřela cestu, protože tady ten alarm přitáhne všechny skurvy. Vyser si v oko. Dostanu se dovnitř nebo ne? Ne, máme to strategicky. Proč bych to chtěl? Proč bych to chtěl odstranit, aby sem vlezli? Tak, dobrý, to bychom měli. Máme tady už někde zásoby, nebo budeme muset když budeme muset jít přes mrazák, to je tak krásně. Já nevím, jestli když zabiju Krysu, jestli z ní něco padne, ale asi jo, když je takhle označená. I pak zkusím, když tak přetáhnout kriketovkou, by mohlo fungovat krásně. Ježišmarja, tohle je na... Co? Jo, tady seš! Ježišmarja, to by nedali nožičky. A ne, ty jednu nemáš, moment. To nebudu plejtovat munici, když to můžeme skončit takhle. Ještě jednu. Moment, drž se! Ty vole, to jsou ale... Ty vole, je už mrtvej? Pardon, musel jsem tady jenom hodit takový kratší střih, protože... Co to do... Jo, to jsou tadyhle ty skurvisiny, dobrý, tak. Tady Parkant už si teda konečně lehnul na dobro. Já jdu zpátky na pistolovej mod, protože je samozřejmě nejlepší mít v rukou tu největší zbraň. Jež! Do píči, já jsem se... Ty svině zasraná, tak je mrtvá nebo? No dobrý, jak pojď aspoň dolů. Ha! To je slušná rána na takovou vejšku ještě. Se vyplatilo sklepnout, tohle to už se mi nevejde další energy drink, ale já je nebudu brát, protože to vám vrátí opravdu málo životu a zatím mě nikdo nekousnul a neplánuju, aby mě někdo v dohledné době pokousal. No jo, kladívko tady někde bude, určitě super příhodně umístěný, že by, ne? Tamhle, ne, tady to je zamčený, kde je to kladivo? No tak musí být tady. Ha! Tak, samozřejmě do mágíru, pojď. Samozřejmě, pokud to není přibitý, tak to lootneme, dobře, strýčku. Tady to bude zajímavý, protože... Wow, takový ceny, bože, počkej. V Británii opravdu docela jako zajímavý pravopis. Nevím, jak se v tom vyznají, kurva, co je co, ale... A do píči.
Počkej, cože? Poloviční cena, kupte dva, dostanete jeden? Cože? Jo, jakože jeden zdarma, ale byl by to vtipný, byl by to docela dobrý troll, kdybyste si koupili dva a na pokladně by vám jeden sebrali s tím, že naser si fricku. Piče. Jsou tady, tady jsou všude tyhle mrtvoly, který, některý z nich budou mrtví, radši z nich nebudou tak úplně mrtví, což je, tady jsou další věci. A nevidím nic dalšího, jo, tady se ještě únikovej ten, akorát že, hele, jestli někdo z vás píčusů není mrtvej, tak mi to řekněte rovnou, protože, o, jistě že jo, ty zmrdě zasranej, pojď. Cože, na jednu ránu? Jsem si nevylepšil pistoli nebo měnil obtížnost, tak tenhle musel být už trošku jakože předem namrdanej. Já to tady pro jistotu, když to nemá hlavu, co? Ty jsi ale, wow, takový poškození, do piči, ty berou, ty zmrde, chcípní kurva, já tě dodělám teďko tou kriketiandou, protože tu zasloužíš, píčo tupá. Finish. No a žádnou munici u sebe nemá, tyjo, tak ty berou dost. Já jim beru polovinu na tuhle obtížnost a oni mě berou dvojnásobek, než kolik mi brali na tu chicken obtížnost. No, jo, tak tohle už bude trošku slušnější survival, ale pokud vím, tak vteřinku, a se podívám do svého bobíka. Tadyhle stá, refills your life gauge, aha, já myslel, že totiž, no jasně, že mám všechny jakoby to, ale já myslím, že pak je tady ještě jedna. Nebo jsem to čet možná blbě, je dost možný, že jsem byl zhulený, když jsem to hrál. Ale myslím, že pak tam je nějaká ještě obrovská medy nebo něco a ta vám, ne že vám doplní životy, ale že vám je zvýší o něco. A možná jsem si to s něčím pletl. Tak, dáme si tady jednu sodu, druhou sodu a jsme zpátky, takže není to zase takový problém, ale větší problém je spíš, že těch sodovek tady je celkem dost, ale do inventáře se vám jich, do boba se vám jich nevejde tolik. Co je kurva tohle? Je zbraň? Upgrade rozptilu. To si namontuju takovouhle trubku do té pistolky, tutovka. 10 z 10. Co to je? A juice, no tak dobře. Moment, to by je... ten vypadá, že už asi nevstane, ale jistota je jistota, že? Haha! Tak, kde jsou ještě ty věci, co potřebujeme? Tady jsou nějaký goodies, já to tady čeknu. Čokoláda samozřejmě, z téhle strany. Ještě energy drink, ale už máme plno, takže asi nebude potřeba, hlavně abychom měli dost munice a máme ty velký lékárničky, takže... Co to kurva? Tady někde jsou ještě další spíči syni, ale já do hajzlu nevím. A tady možná. Tady tudyma se půjde dolů? Nebo... Tady to je průchozí a kde kurva? Jo, on má být... Ne? When you find the box, link the pad up to bring the cameras back online. To prdele. Jo, tady budou někde ty kamery, tady bude někde ten box, akorát, že tu dost možná bude i nějaký úchylák po cestě. Scanner mi nic neukazuje, třeba to tady bude čistý. Tomu nevěřím. Tobě nevěřím. Počkej, ty špíno, kde mám tu kriketovku? Tak, takhle je to vždycky jistota. Hele, munice! Díky, Stando, že jsi mi to tady pohlídal. Už mám plno? Moment. Já si vezmu víc munice, to já tady můžu obětovat klidně tu světlici, tu nebudu využívat tolik, ale další 4 náboje, ty vole. To je důležitý, to může být potom rozdíl mezi životem a smrtí, jestli budou mít co střílet nebo ne. Molotov? Jo, molotovy tady jsou, to by mohlo být docela efektivní, ale kde je ten... A tady to je ono. Tak, jsme tam. Máme mapu. Jo. Good. The CCTV cameras are back online. Every time you scan one of those junction boxes, I'll hack it and update your smart map. Take a look at your pad. Molotov cocktails are classic. Molotov je klasika, občas prostě nemůžeš porazit skurvenou klasiku, moje slova. Tak! Kurva! Pojď sem. Pojď, vítám tě do mýho sklepa. Tak, ten zombík v mým sklepě. Já střelím ho něco rým. Kurva, fix. No, každopádně. Good. Now, find your way back to that shortcut you passed earlier and get your ass back to the safe house in one piece. Jo, samozřejmě, teď už musíme jenom zdrhnout a dostat se zpátky do úkrytu, aby jsme mohli úspěšně zakončit tuhle tu epizodu. Já si rozhodně pohnu prdelí, rychle. Tak, parádička. A měli bychom jít venku. Kde? Co to kurva?
Do prdele, moment, moment, co to... Co ty seš do píči zač? Tohle je nějaký odolnější smrt, protože tady on tahá ještě další a má elektrický výboje. A sorry, ale zombík, co má elektrický výboje, no tak ten za prvý musí chcípnout a za druhý... Ježišmarja, tohle... No to není dobrý, kolik jich je? 3? To by mělo být na 6 nábojů, jestli to neminu. 1, 2, 3! No jo, jen pojďte, kurvy. Ha! No, sice jsem si vyplejtval vodost munice víc, než kdybych asi utekl, leda, že bych teď u nich našel něco dobrýho. A výborně, no, všichni ty vole mají leda prázdný kapsy, tak to se fakt vyplatilo, ty vole. No to je jedno, ty náboje mám od toho, abych tyhle kurvy postřílel, takže... Teď padá, že jsem tady splnil trošku svůj. A co to zase je? Co mi to sem furt leze za špínu, kurva slečno? No, aspoň, že šla na jednu ránu. Tak, tady byla ta díra někde, že jo? Myslím, samozřejmě, náš starý dobrý manhole. Je ono. Tak, zpátky do safehouse. A hodíme si tam safe a zároveň můžeme teda zapíchnout dnešní úvodní epizodu. Není to špatný, není to vůbec špatný, je to takový, že... No já si nejdřív chci dát ten upgrade, pokud to bude možný. Jo, tady to máme. Co nám to zlepší? Spread na pistolce, takže se s ní bude líp mířit. Tak, mrdli jsme ho tam. No vypadá to menší. Možná. No i tak, tak jako tak, by se s tím měli dělat lepší headshoty i na větší dálku. Což se vždycky hodí. Tady ještě... Aha, aha. Semlet si můžete dávat věci, jestli se nepletu. Jasný. You can't carry everything while you're outside, but a well-stocked cache will give you options before you set off. So drop whatever you want in it. Tak, ty vole, to jsem vystřelil dost nábojů, už mám jenom 23. A tak sere pes. Tak, já jsem si tam dal ty velký lékárničky pro nějaký pozdější užití. Tady si uložíme hru. No, krása. Tak jo, to by bylo. Uložená hra je, udělali jsme krásnou 40-minutovou nebo skoro 40-minutovou epizodu hnedka jakožto úvodní, takže máte asi docela slušný přehled a já taky o tom, jak ta hra funguje. Vypadá to zajímavý, pak by tam, jestli tam budou pak i brokovnice, samopaly a do nich málo munice a pak silnější zombíci, jako tadyhle ten elektrický, který sebral 3 nebo 4 střely a ještě volal další, s tím, že teda mi sežrali hodně munice. Nebude to prostě hra, která bude mít nějaký super cool skripty, cutscény nebo nějaký fakt chytlavý příběh, když vám tady ani moc nepředstaví hlavního hrdinu, protože na něm kurva nesejde, to může být jakýkoliv přeživší a pokaždý, když chcípne, tak se mění. Ale vlastně jakoby bude to dobrý v tom, že to bude opravdu chtít sbírat ty věci, mířit na hlavu, snažit se přežít a budou tam nějaký opravdu asi docela situace, kdyby tam mohly být i lékačky a kdy se budete cítit, nebo já se budu cítit v obležení těch zasraných květáků žroutů, čili by to mohlo být docela píči dobrý. Jo, těším se na příští epizodě, uvidíme. Kdyby náhodou o tuhle hru nebyl zájem, kdyby náhodou ta hra byla potom stereotypní po několika dílech nebo takhle, tak ji nedohraju, ale zatím to vypadá dobře a mě prostě ty zombie hry ještě furt nepřestaly bavit, ačkoliv jsem jich za poslední 3-4 roky hrál hrozně moc a furt vycházejí další, ale každá z nich je trošku jinačí a mě to prostě z nějakého důvodu furt bere rozmrdávat ty květáky žrouty, takže... Jo, uvidíme se u příští epizody, pokud chcete vidět celou sérii, tak vpravo nahoře už teďko budete mít vlastně zombie playlist, kde najdete všechny epizody, které natočím, pravděpodobně celou sérii dotočenou, leda, že by to teda se ukázalo, že to fakt bude špatný a stereotypní, tak v tom případě tam nebudou všechny díly, ale tak jako tak, dejte určitě odběr, pokud ještě nemáte, pokud chcete vidět celou tuhle sérii, vpravo nahoře playlist a v popisku pod videem hnedka nahoře je odkaz na herní obchod X-Zone, kde můžete pořídit jakýkoliv hry, jak na PCčko, tak na konzole a já z toho vždycky mám pár procent provizi, která mi hodně pomáhá, abych mohl natáčet tyhle videa co nejčastěji a věnovat se tomu a měl, abych samozřejmě měl sestavu, která odpovídá standardům a takovýhle věci. V popisku ještě i facebooková stránka, kde máte vždycky informace o nových videích, Kordusové ledničce a live streamech. Takže díky moc. A uvidíme se teda u příští epizody. Vypadá to jako něco, co by mohla být taková zajímavá boková série. A do příští epizody nezapomeňte, že každý z nás je tak trošku hovado a nazdar!